večer, dámy a pánové. Děkuji učivě, dobrý večer. Prosím vás, tak z Facebooku prý unikly osobní data 500 milionů lidí, půl miliardě lidí. A oni o tom píšou všude, ale Facebook na to řekl s arogancí, jemu vlastní, že to se stalo loni a že oni tu chybu odstranili. Tak chybu odstranili, další půl miliardy se v dohledné době nestratí zřejmě. No ale oni se ty adresy dostali teďko na takový poměrně snadno dostupný weby. Já jsem viděl, že to bylo na nějakým afgánským webu, já jsem si to chtěl stáhnout, protože to je lepší, než mít kdejaký jiný katalog nebo adresář 500 milionů lidí, kde to seberete s telefonníma číslama, v daný ženatý, možná jsou tam i kreditní karty, nevím co všechno. Ale tak Facebook se řídí zásadama komunity, ty určuje Facebook, takže když on občas nedodrží zásady komunity, jako je soukromí, no tak prostě se nedá nic dělat, je to jeho. Na druhou stranu, upřímně řečeno, na Facebook nikdo nechodí kvůli soukromí přece. Tam všichni chodí prodat svoje soukromí nebo zveřejnit svoje soukromí. Snídal jsem, budu obědvat, hele, jakou jsem měl kaši, kafe, naše malá na zahradě. Jaký soukromí na Facebooku? Tam se chodí, aby soukromí přilákalo přátele, lajky. Tak jsem si říkal, že pro většinu lidí na Facebooku to nemůže být tak špatná zpráva. 500 milionů jich uniklo a dostane se to třeba k lidem, který by nikdy neznali, neviděli, neslyšeli. Takže možná získáte přátele, lajky. Dobrý, ne? Tak se mějte.